Taky děkujeme. Jsou to švédské nože, Moratny. My pokračujeme v pozemním programu. Mám tady pana strážníka. Slovo. Hezké dobré odpoledne. Já vám náš útvar malinko představím. Jsme v Svobodě městské na starosti, což uvidíte tady v té ukázce, kdy bude nás strážník s nožem. Pak je ten pes připraven do služby. Během chviličky proběhne